Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na slavnostní premiéře filmu Prezidentka. Nocí, když jdu sám, je mi nejlíp. Bojíš se? Já ne. A ty? Nocí, když... Taková role se přijímá s odpovědností a s láskou, protože i o těchto dvou věcech ten film je. Tenhle ten film je opravdu o vážné věci, ale nacházíme se v žánru romantické komedie a máme léto a chceme se smát a chceme se bavit a já si myslím, že tohle jsme točili, to jsme chtěli a já doufám, že se nám to povede. Pěkná, kdo to je? Nikdo. Je mi nejlíp.